To nejde. Napsat knížku je fakt těžké. Akorát, že vůbec! Co to děláš? Usměš, pojď, to je dobrý pro marketing. Tam ale nikdo není. Jsme Strangers and Dragons a jsme to, abychom vám představili knihu, kterou chceme obohatit českou fantazii. Náš projekt se zaměřuje na tvorbu improvizačních videí, kde cílíme na příběh a silné herecké momenty. Podívejte se sami. Jsme jich jedinou nadějí, která tady v tomhle světě zbývá. Ta naděje, která tady byla, kdy byla, končí se mnou. Ne, pořád tady je, dokud jsem tady já. Sám si to řekl. Hned se k tobě dostanu. Jaký bíš? Možná zaváháš, přece jenom je to jenom kamarád. Ale on neváhá vůbec a to ti dojde ve chvíli, kdy se ti zatmí před očima. U nás ve Strangerech věříme tomu, že hraní her na hrdiny a čtení knih pomáhá rozšiřovat obzory a díky tomu máte možnost prožít spoustu dalších životů. Bez vás to ale nezvládneme, takže pokud jsme vás zaujali, přijďte si poslechnout naší ukázkovou audiokapitolu a zjistíte si, máme světu co říct. Kdybyste se chtěli na cokoliv zeptat, určitě nám napište tady do komentářů a nebo si nás vyhledejte na Facebooku pod stránkou Strangers and Dragons. Pojďme odpálit kampaň. Bez vás to nezvládneme. Dívej se a mávej. Prostě se jenom dívej a mávej.